Dobrý den, zdravím všechny. Jenom tak jako tradičně bychom počkali 5 minut po začátku, aby se mohli všichni připojit, tak jak je to běžné. Děkuji za pochopení. Tak, 35. odbyla minuta. Dobrý den všem. Znovu, jak
stávajícím klientům, tak věřím prospektům, kteří se brzo klienty stanou. Mé jméno je Marek Radecky, jsem senior dealerem u společnosti Ebury a vítám vás na dnešním rychlém, krátkém webináři ohledně hedgingových strategií takzvaně jedna. A to proto, že spíš si vysvětlíme dneska filozofii, byť tam i bude nějaká ochutnávka už nějakých těch strategií, jak ten název napovídá, ale opravdu dnes to bude především o tom prvním slovu, a to je hedging. Já vás poprosím, pokud jste kdykoliv měli nějaké dotazy, prosím, napište je do té Q&A, je to přibližně v polovině toho panelu a QA, a následně na konci tedy bychom zodpověděli ty dotazy všechny. Ta prezentace by neměla být dlouhá, kolem nějakých 30-35 minut, tak jako minule, a následně teda by byly zodpovězeny všechny ty dotazy, klidně se vraťte k prvnímu slajdu, vůbec není problém. Zároveň tento webinář tedy bude na našem YouTubeovém kanále ebuňáckém vyvěšen, takže se k němu i můžete nějakým způsobem vrátit. A teď už zpátky k prezentaci. Hedgingové strategie 1, zároveň hedgingové strategie 2 teda proběhne potom v lednu, už nějakými i konkrétnějšími věcmi. Dneska, jak říkám, to bude v tom prvním slovu, a to je hedging, neboli zajištění, jako je mu jeho synonymu. Co jsem zařadil úplně na začátek, jsou nějaké negativní versus pozitivní informace, protože mě osobně trošičku štve, že zatím, a slyším to tedy i ve větší míře i od vás, ohledně negativních a vnímání negativních a pozitivních informací. Následně teda nějaké drobné opáčko, co se zmínilo minule. Připomenu jenom, že to byly prognózy a kalkulační kurz. A pak se dostaneme už tedy k jádru, tedy definice hedgingu, zda se zajišťovat nebo ne. Potom nějaké praxe firem. Pro dnešní webinář jsem vybral negativnější, to znamená takové ty, jak se říká anglicky, best practice, pardon, bad practice. A příště si dáme ty best practice, respektive opravdu reálné zajištění i skrze třeba právě už přímo naše produkty, které podle nás dává největší smysl, ale hlavně podle klientů dává největší smysl. Zároveň základní slide, co je nejdůležitější, a vlastně připomenutí nějakých obecných nástrojů a strategií, které máme, tak jak jsem zmínil na začátku, plus samozřejmě pozvánka na příště. Pojďme tedy k prvním dvěma slajdům, a to je to rozlišení těch pozitivních a negativních informací. Vypůjčil jsem si tyto slajdy od kolegy, jelikož toto je to, co v momentální chvíli společnost vnímá jako i v tom předvánočním, krásném předvánočním čase, jako realitu a jako to, co bude do budoucna, respektive možná ještě horší. Vlevo nahoře vidíme teda stavebniny, to je vyloženě ekonomické téma. V pravé části vidíte ty dva válečné konflikty, které momentálně probíhají a o kterých se nejvíc píše, to znamená Gaza, Izrael versus válka na Ukrajině a patová situace, nějaká, řekněme, ruská ofenziva teď před volbami, ale například i právě nějaký sociální rozpad společnosti nebo něco takového, to všechno na nás působí. To je ten levý dolní obrázek a uprostřed dole vidíme zase zpátky ekonomické téma, kdy máme náklady, máme inflaci, potravináři říkají, že budou zdražovat a podobně. A ono to nejspíš nebude až tak horké, až tak smutné a až tak hrůzné v tom příštím roce. Možná jsme opravdu tento rok zažili po tom covidu, po té válce, teprve ty dopady, tu restrukturalizaci té společnosti. Protože když se podíváme teda minimálně na centrální bankéře, kteří tedy se zabývají opravdu nějakými prognozami, jejich rozhodování má vliv na naše úrokové sazby a na to, jak se půjčujeme a na to, víceméně jak modulují, byť drobně, zase nepřeceňujme, vlastně ekonomickou aktivitu daných států. Vlevo pan Paul, šéf nejmocnější centrální banky, řekněme amerického Fedu,
kdy vidíme, a je tam to slovo soft landing, to znamená jako je to měkké přistání, kdy ačkoliv opravdu ve Spojených státech mají 5,5% sazby, tak nezaměstnanost vlastně výrazně neroste, ekonomická aktivita není tak utlumená, jako by se mohlo zdát, ale zároveň opravdu se jim daří potlačovat tu inflaci. Každé další inflační číslo tohleto ukazuje. Zároveň jsme včera, zrovna včera večer, slyšeli víceméně, jak to bude dál a opravdu, že oproti tomu, co se čekalo, tak, že ty sazby ke konci příštího roku by měly být o vlastně nějakých 75 bazických bodů níže. Vpravo nahoře vidíme přímo naše zástupce. Vlastně oba dva nováčky v úvozovkách od toho minulého července, kdy sami už jste si určitě přečetli, nevidí ten vývoj v příštím roce tak špatně, a to nemluvím o inflaci, která by měla teda graduálně klesat v různých těch vrstvách. Ale například totálně se netrefili třeba s energiemi v momentálních předpovědích nebo prognozách. Dole zase zpátky teda Spojené státy a nějaký růst, kdy forecast, jenom v tom překladu, forecast překonává dvojnásobně nějaké odhady z minula. Takže nebuďme možná až tak negativní, samozřejmě jsou sektory, které to ještě schytají, jsou sektory, které budou možná v prvním, možná ještě v druhém kvartále dodriftovávat do nějakého útlumu a podobně. Ten první kvartál nevypadá ještě až tak růžově, ale další část roku, řekněme za celý rok 2024, bychom neměli být, když se budeme třeba v prosinci příštího roku takto setkávat, nebo takto se setkáme, tak bychom na tom neměli být až tak špatně. Pojďme tedy k opakování, jenom protože je to o hedgingu. Ten hedging děláme proto, kdyby nic z těchto bodů nebylo. Já už jsem je vysvětloval teda minule, dnes to nebudu opakovat úplně všechno, kdyby tyhle ty body nebyly, nebo jsme byli v Bretton Woodském systému, kdy všechno je vázáno na zlato a jsou pevné směnné kurzy mezi měnami, bychom tohle nemuseli řešit. Na druhou stranu, proto se Bretton Woodský systém rozpadl, proto se poté rozpadl i systém založený na pevných kurzech vůči dolaru nebo tom vlastně tyhle ty filozofie. Máme víceméně volné směnné kurzy, které se prostě můžou hýbat, a proto tady máme hedging. Tady jenom teda ten výpis, no, je to slide, teda z minula, ani jsem ho neproškrtával. Jsou to jenom opravdu ty krize, ale ono to můžou být i pozitivní věci, tak jak jsme si řekli, kdy je rovněž překvapením pozitivním to, že dnes jsme negativní, takže dnes vidíme černě, a ono to je nakonec bude lépe, tak bude mít vliv na kurz. Tady jenom drobná série grafů, už se dostáváme k hedgingu a trošku k psychologii, protože ta je velice důležitá. A to je ten poslední kus od září těch 3,5 měsíců, nebo víceméně v tomhletom režimu, ten poslední kvartál zpět. A výkyvy a koruna víceméně, která byla ovlivněna, to uvidíte na dalším grafu, který jsem zařadil, kdy koruna byla velice ovlivněna, a vidíme obrovský posun, největší posun máme právě na začátku září až k té 70, opravdu 3% posun. Obrovské. Prostě celý ten rozsah bylo dosaženo v prvních měsících v září. Bylo to jenom a čistě kvůli polskému zlotému, respektive kvůli polské národní bance, jak jsem drobně zmínil už minule. A zároveň ale vidíme už posun do boku. Totiž od dubna, a to je trošku jiný graf, je tam přidán právě euro polský zlotý, tady ještě není duben, teda pardon, ale tohle je třeba srovnání pohybu polského zlotého, který posílil za tohleto stejné období o 7%, respektive měl tam je useknutý trošičku to září. Je to přibližně od 11. září, to znamená po tom oslabení,
ale právě úmyslně, jenom ať se podíváme, co dokážou dělat měny, a je to hned sousední měna relativně velkého státu se takřka 40 miliony lidí. To, co vám chci ale ukázat k polskému zlotému, je zde. Je to delší časový úsek. Tady vidíme tedy to oslabování české koruny od dubna tohoto roku, jak jsem zmiňoval, a ten boční pohyb, který tam máme v posledních 3,5 měsících. To vyčkávání na další oslabování nebo na další posilování, dost často podle toho, jestli jste exportér nebo importér, právě ovlivňuje i chování teď. A víceméně Česká republika má jedno z nejmenších zajištění firem, nebo taktéž i objemově, z okolních států. Je to dobře nebo ne? Samozřejmě zvažte na konci této prezentace. Tady je jenom ukázka například právě polského zlotého, se kterým vidíme, že jsme se velice rozešli, naprosto extrémně právě v únoru, respektive v tom dubnu, znamená relativně nedávno, relativně před nějakými 7, 8 měsíci. Ale, a tadyhle máme ty milníky, tady máme covid a nárůst covidu, koruna to schytala více trošičku, protože měla našlápnuto těsně před covidem, kdo si vzpomene, tak Česká centrální banka vlastně zvýšila sazby a dostali jsme se pod 25. Proto i ten covid trošičku víceméně oslabila ta koruna malinko, malinko výše, ale víceméně až do nějakého celý ten rok 2020, dokonce celý rok po covidu, se ještě polský zloty s českou korunou vyvíjel relativně souběžně. Chceme-li, tak byť už tam byl nějaký odstup, tak ten dobočný pohyb máme právě do války, do napadení Ruska, napadení Ukrajiny Ruskem, kdy, a tady to vidíme zcela jasně, Česká republika právě proto, že pan Rusnok začal intervenovat, začal používat devizové rezervy poprvé vlastně, tak tady máme třeba nějaký přibližně 16, vlastně 10% pohyb nebo 12% pohyb na polském zlotem, ale nějaký řádově jenom 6% pohyb na české koruně. Česká národní banka nás za A ochránila, pokud nakupujete euro, a nebo nedovolila, pokud prodáváte euro, vám vydělat více a zajistit se za lepších podmínek, protože používala devizové rezervy. To, co třeba tady nemáme, tak vidíte, že tady je významný rozdíl. Významný rozdíl, tohle je pík, takzvaný Michlovský, kdy samozřejmě zareagovala jenom česká koruna. A znovu jenom připomínám, o jak se trh mýlil. Samozřejmě, tady byly nějaké intervence, ale oni nejspíš skončili reálně intervenovat Česká národní banka, tak jak nám zpětně řekli, používat devizové rezervy na přímém intervenci na trhu v tento moment, v říjnu 2022. Ale od té doby máme ten největší posun dolů. Začaly k tomu slovní intervence a to, že se nebojí ty devizové rezervy použít. V tomto prostředí samozřejmě všichni musíte nějakým způsobem žít. Vidíme zcela názorně, že polský zloty má samozřejmě ty pohyby i v rámci 3 měsíců, půl roku a podobně. Mnohem větší než nalepená koruna na euru. Vidíte, že ty maxima, minima, taková ta lokální, prostě má ta česká koruna vyhlazenější k tomu euru než ten polský zlotý. Pojďme tedy, to už je částečně něco z minula, ale už je to nový slide, podobně jako ty obrázky, kdy vy, to by mělo být cílem každé firmy, aby nedovolila, aby jakýkoliv vnější faktor, nejenom ceny energií, ceny vstupů nějakých surovin, ceny mzdové nebo mzdové náklady, respektive právě i devizové kurzy, jakýmkoliv způsobem, nebo aspoň minimálním způsobem, ovlivňovaly reálný chod firmy. Vidíme tady jenom argumenty, které jsou takhle sepsány od mnohých z vás, kdy podle toho,
jak říkám, si nakupujete euro, dolar a podobně, týká se to hlavně teda české koruny, je jedno, jestli nakupujete nebo prodáváte euro, dolar, libru nebo polský zloty. Zásadní, co teď slyším velice často, a vychází to z té negativity, z toho prvního slajdu, který jsem měl, česká ekonomika jde do háje a koruna oslabí. Tohle by byla pravda, kdyby, a to taky někdy zaznívá, Německo slaví také, že buď to zůstane na stejno, nebo dokonce koruna posílí. Jsou to ti nákupčí těch měn. Další argument, koruna jednoznačně posílí kvůli pomalému snižování sazeb. Zase pro ty nákupčí. Není to až tak jednoznačné. Uvidíme opravdu, jaký bude vývoj inflace, jak se k tomu postaví Česká národní banka. Versus opravdu ve stejný moment, a tyhle ty dvě poznámky jsem měl od klientů ve stejný den, když začne nebo snižovat sazby, koruna oslabí. Tady v tomhletom případě se dá jednoznačně říci, že už je naceněna 0,25 a víceméně 0,25 snížení sazeb. Uvidíme, jestli ČNB se rozhodne příští týden ve čtvrtek neudělat vůbec nic. Pak se můžeme připravit na posilování koruny, možná i graduálním. A nebo naopak, podobně jako ta Polská národní banka na začátku září, což oslabilo i korunu, čekalo se od nich taktéž, že sníží o 0,25 a oni snížili o 0,75. Ale jak si analytici zahraniční zapomněli pochopit, že Národní banka Polska je závislá na vládě a že chtějí snížit ty sazby hypoték před volbami, které tam nastaly a které naopak se nepodařilo vyhrát teda tomu právu a spravedlnosti. Dále teda, to jsou už spíš právě starší argumenty, či nebo nevydrží intervenovat. Vzpomeňme si, jak opravdu, a byly to lauter všechny banky, jak vždycky zmiňuji, krom Ebury, v tom minulém období, či nebo nevydrží ty intervence, které začal pan Rusnok, pan Michl je převzal a formálně je ukončil, ale reálně je ukončil ještě jednou v říjnu 2022. To největší posílení koruny opravdu přišlo až poté, bez přispění České národní banky. Samozřejmě nebereme v úvahu, že až tak silně jsou schopni slovně vlastně intervenovat. Mělo to opravdu tyhle ty vlivy. A tak, jak polský zloty udělal kopeček nahoru a vrací se, tak my jsme dělali kopeček dolů přes silnou korunu, tak oni přes slabý zloty se vracíme do nějakého, řekněme, přirozenějšího stavu vlastně před covidem. Trvalo to opravdu ale dlouhou dobu. Poslouchejte i argumenty druhé strany. Vím, že všichni exportéři by chtěli, aby koruna byla na 25, nedej bože 26. Na druhou stranu, ale všichni importéři by chtěli zase na té 23. Nejspíše se to nepovede ani jedněm, ale to, co určitě je jisté, že koruna se bude velice hýbat. Definice zajištění, definice hedgingu. Jenom z učebnic je to nástroj k řízení měnového rizika. Každý z vás je vystaven právě proto, že nemáme fixované kurzy a fixované měny měnovému riziku. A hedgingová strategie, obecně zajištění, chrání firmu a její podnikání před výkyvy měnových kurzů, které mohou ovlivnit nějaké výnosy, ceny, ale samozřejmě vám dávají nějakou předvídatelnost. V momentě, kdy se zajistíte, tak vám to dává předvídatelnost pro vaše příjmy nebo výdaje, pro vaše vstupy nebo výstupy, které tak jako tak máte a budete mít. Jenom taková filozofická poznámka. Trh nikdy nedovolil vyrůst do velkých firem někomu, kdo se dennodenně zabývá, krom toho, že dělá nějaké podnikání, tak kurzy, nebo aby se dennodenně hledal a spekuloval na tom, jestli někde něco je lépe a podobně. Mnohem rozumnější je se zaměřit, pokud nejste teda obchodní firma, samozřejmě, tady terská firma na burze. To si můžete otevřít samozřejmě u spoustu poskytovatelů vlastně účet a hrát si tam v tomhletom smyslu. Nemá to souvislost a hlavně nemělo by to mít souvislost s vaším podnikáním. Tam by měly být nějaká stabilita, něco, alespoň na 3 měsíce, na půl roku,
kdy se můžete zpracovat ty nové vlivy, které 100% přijdou. A to jsou všechny ty věci třeba z toho obrázku, který tam byl vlastně promítnut i minule, i teď. Jedna z takových dalších poznámek je, nebudu spekulovat, proto dělám spoty. Ta odpověď je velice jednoduchá. Když se zajistíte, tak máte zajištěnou svoji marži. Nikdy nemůžete prodělat. Když děláte spoty, tak můžete jít do ztráty, nebo dokonce do insolvence, teda v hodně špatném případě, ale minimálně nebudete mít úplně klidné spaní. A v ten moment otočím tu otázku, co je větší spekulace. A ta odpověď je na snadě. Nejde o to uvažovat o tom, jestli se zajistím nebo ne. To, čím to regulujeme, protože to je jakoby nějaký extrém 0,1, ale prostě si zvolit, kolik těch procent té expozice, které máte, ať už na těch vstupech nebo na těch výstupech, si zajistíte. Pojďme se bavit o míře, ne o tom, jestli ano nebo ne, nebo o 100% zajištění, nebo o 100% spotech vlastně v tomhletom smyslu. Tady jenom praxe klientů, opravdu realita, teda je to jeden neklient a dva klienti, abych byl úplně přesný, ale jeden je teda, už jsem o tom mluvil na tom předchozím slajdu, kdy takzvaný spoťař, který se zajistil a z posledního období, protože se samozřejmě zajistil, byl to teda exportér a mezi dubnem a momentálním časem, znamená za těch 7-8 měsíců, tak tam byl nějaký prodělek ve smyslu, že se zajistil, ten kurz šel proti a on mohl na trhu vlastně vydělat více. Jeho pocit byl opravdu jenom pocit, protože tohleto jsem spočítal a reálně on vydělal asi 2,5% za nějaké další období, za poslední, myslím, rok a půl. Každopádně v posledních měsících opravdu prostě snižoval ten zisk, který tam byl. Na druhou stranu, pokud by vyložení jeho rozhodnutí byla spotová a čistě spotová za to období, tak by prodělal, opravdu, 3 až 4 miliony, když vezmu 3 miliony a porovnám to s 1 200 000, tak ten rozdíl je opravdu 4 miliony 200 na nějakých 2 milionech eurech. Jestli je to málo nebo hodně, záleží, v jakém jste sektoru nebo ne. Ale to, co chci jenom tady říci, je, že někdy, to je i to myšlení, to jsou ty první dva slajdy, někdy naše pocity ovlivňují nějakou racionální složku a opravdu on měl pocit, že prostě na tom neviděl, že prostě na spotech by byl šulnul. A ona ta realita byla po nějakém spočtení úplně jiná. Klient dvě, to je zase spíš úročení a jiný přístup, jiný pohled na věc. V září 2022, to znamená nějaký rok a čtvrt zpátky, klient chtěl kurz 25, nikdy tam nebyl při vlastně té invazi, respektive kdy Rusko dělalo mobilizaci v září minulého roku, tak jsme byli nějakých 24, 70, on chtěl 25, 30 haléřů, 1,2% chtěl navíc. Protože proto. Měl balík eur, který mu ještě se navyšoval. Nemusel směňovat, protože má i české příjmy. Každopádně do dnešního dne, co vím, nesměnil, čekal, ale místo toho, aby tehdy směnil za 24,70, dal to na úročení na 6% na české koruny, tak to nechal v eurech. Já jsem tady jenom potom spočítal, i kdyby bylo úročení, kdyby se dostal na úročení v eurech na 2%, což jsem ne, a věděl to, udělal dlouhý roční terminovaný vklad, tak mohl dostat něco takového, ale buďme při zemi, 4% ročně nejspíš na tom prodělal, to je v kurzu 4% per annu krát rok a čtvrt, je přibližně nějaká koruna 20. Dneska nečeká na 25, respektive on čeká stále na 25, kdyby to směnil, pak bude šťastný, ale ve skutečnosti dnes už by měl čekat na 26,20. Nikdy, víceméně to rozhodnutí bylo špatné, nebylo vhodné,
kdyby alespoň polovinu směnil v té době, nebo zajistil, nebo cokoliv s tím udělal, byl by na tom lépe. Klient 3, teď jsem v páce, to je jenom poznámka k poslednímu období, kdy banky opravdu přichází s opčními strategiemi, které jsou z definice super riskantní, dokonce nejsou zařazeny, nebo jsou zařazeny jako spekulativní nástroj pod MiFIRem 2. A jenom pozor na to, jediné, co je tam lepší, a ono to krásně znělo, ono to krásně znělo, kdy v dubnu opravdu šlo u 23.30 získat 24. Ale na úkor páky, na úkor toho, že dnes smění za 24, na úkor toho, že čekali, a to se bavím vyloženě o třeba nějakých tarfech a podobně, kdy vlastně měli 24, čekali ale, že ji budou mít na 3 měsíce, 4 měsíce, a ihle, najednou se z toho vyklubal 1,5 nebo dokonce dvojnásobek objemový na 2 roky. Nebo na 3, nedej bože. Opravdu, a ještě jednou jenom zmíním, opce jsou perfektní pro pohyb kurzu do boku. Pokud si myslíte, že opravdu kurz půjde jakkoliv nahoru, a to klidně o procento, o 2, nebo naopak dolů, tak to má jenom nevýhody, protože směrem dolů vy spotřebováváte o to rychleji ten nástroj a zajišťujete se potom, zajišťujete v uvozovkách tou opcí na nejnižším kurzu, takže jste na začátku měli zvolit prostě jiný nástroj, kdežto, když to jde nahoru, to už jsem popsal, dostanete se do páky, směňujete mnohem více, než byste chtěli a zároveň víceméně máte závazek na mnohem delší dobu, než jste čekali, mělo to být na 3-4 měsíce a vyklubou se z toho 2 až 3 roky. Jenom tahle poznámka, ptejte se na odprodej, není to jednoduchý nástroj a měli byste znát a vědět, jak funguje. Tady se už dostávám teda k jádru, omlouvám se všem, kdo čekali vyloženě i nějaké grafiky a podobně, ale tohle je možná i nejdůležitější slide, já se omlouvám za anglický nápis, ale v češtině jsem jenom viděl nějaké motivační příručky, knížky a podobně, které byly přeloženy. Toto není můj cíl. Můj cíl je opravdu myšlení nebo nějaký přístup k tomu hedgingu, abych alespoň zasel semínko právě toho, že opravdu ten růst, já jsem už o tom mluvil na tom předchozím slajdu, ten váš růst je i omezen tím, čemu se věnujete, kdy opravdu je tam nějaký ten skleněný strop těch montoven, share service center a podobně, které v České republice máme. A zeptám se opačně, tam vidíte ten seznam majitelů Facebooku, Microsoftu z těch amerických, nebo tady Volkswagen z Evropy i vlastníka Škody, popřípadě pana Průšu. Představte si tyhle ty lidi, jestli vlastně opravdu denně sedí v kurzech. První dotaz. Druhý, jestli jejich firmy zajišťují. U všech, a to je dokázáno, zajišťují a nedívají se na ty kurzy. Proč? Protože se věnují rozvoji své firmy, věnují se strategii, věnují se tomu, kam směřovat, ale když to aplikuju na malé, menší firmy, tak je to o tom, že, nevím, vyrábím boty, židle nebo CNC svařuju, nebo naopak importuju zmrzlinu. Tak vedle toho, že se teda budu sem tam dívat na kurzy, tak jestli není lepší mít hedgingovou strategii, která mi právě vykryje ty nejhorší, ale samozřejmě omezí i ty nejlepší zisky ztráty. Já vím, že ta firma tady bude. Nepotopí mě to tak jako cena energií a podobně. To ty kurzy naštěstí, když se zajistíte, tak nemají. A vy hlavně znáte dopad, když se zajistíte, vykoupíte si čas na reakci, na nové impulzy, které z toho trhu přijdou. To je to nejdůležitější. A zároveň
prostě uděláte nový druh zmrzliny, nový druh nábytku nebo novou barvu a podobně, ukrajujete si čas na mnohem důležitější věci pro rozvoj svého podnikání. Samozřejmě, jak říkám, jste jakoby vyloženě obchodní firma, tak jsme trošku v jiném módu. Ale možná ta poslední věta je to, jak časová, tak procentuálně víte, jaký dopad může mít a bude mít nějaký pohyb kurzu. To, jestli na tom okamžitě vyděláte nebo proděláte, pro vás může být důležité, ale to se zpátky vracím k těm pánům. Oni mají produkt, mají nějakou marži, tu chtějí zachovat a vlastně podle toho se chovají. Náš přístup k řešení problémům nebo k té budoucnosti a naše chování potom ukazuje, tak jak jenom překládám ty čtyři puntíky, překládají nějakou akci a mimochodem já jenom připomenu, i nezajištění je akce. Chtě nechtě. Akorát nás hází trošku na jinou kolej. A pak nějaký teda úspěch, neúspěch, respektive nějaká radost nebo smutek. Ale každopádně, kdo se zajišťuje, tak nekrachuje. To je možná ta hlavní zpráva, kterou bych chtěl dneska předat. Teďka tedy jenom, a to už se dostávám potom k poslední dva slajdy, tak jak jsem slíbil, jenom nástroje, to je nějaká ta paleta toho, co vlastně můžete využívat. Spot, okamžitá, window forward, fixní forward, dynamický forward, to je u nás. Ten druhý a čtvrtý puntík je nějaké rozšíření toho, co má víceméně skoro exkluzivně jenom ebury. A následně, já už jsem to i zmínil, opravdu rozšiřuje se to banky, cpou klienty do toho, budete mít lepší kurz. Tak tohleto opravdu se používá, byť je to spekulativní nástroj, tak se rádo by používá pro zajištění. Jenom znova opakuju, těch nebezpečí byste si měli být vědomi. Ochutnávka na příště. Co nás bude čekat v lednu? Opravdu už se dostaneme k tomu druhému slovu, to znamená strategie. Tady je nějaký popis toho, jak se to dá dělat. Jenom třeba ten spodní obrázek, to je každý kvartál víceméně nějaké rozhodnutí a podle toho je jedno, kde je kurz, vyhlazování právě těch pohybů na tom trhu. Budeme se tomu teda věnovat příště, nebudu už déle víceméně zdržovat, jenom napravo vidíte, že zajištění je kurzové pojištění. Vy všichni, kteří se mnou mluvíte, tak víte, že se ptám, pokud máte auto, tak jestli si platíte havarijní pojištění. A pokud ano, tak jestli jste v minulém roce bourali a jestli vás štvalo na konci toho období, pokud jste nebourali, že jste zaplatili za povinné ručení, musíte ale za havarijní pojištění. Tímto bych se s vámi chtěl rozloučit, poděkovat vám, vyzvat ještě jednou teda k dotazům, které věřím, že máte, takže jenom ještě jednou připomínám k tomu Q&A a jenom popřeju klidný spánek s flexibilním zajištěním, to je to, co nabízíme, po případě právě z té palety těch nástrojů, před teda veselé Vánoce, vše nejlepší do nového roku, mnoho úspěchů samozřejmě a zároveň pozvat na příští čtvrtek, je to trochu narychlo, ale třeba v předvánočním čase, děti ještě nebudou mít prázdniny, to až budou mít nějaké večírky a budou si dávat nějaké dárečky možná ve třídách pro ty, kdo máte děti, ale vy se můžete připojit ve stejném čase, přesně za týden, na trošku zase jiný typ, tak jako jsme měli Čínu, tak teď to bude zaměřeno na Polsko. Tam už ty ochutnávky byly i v mé prezentaci. Je to hodně zajímavé i v těch trendech, i v blízkosti, i v ekonomické návaznosti nebo vazbě na Německo, respektive Evropskou unii. Opravdu jsme na tom hodně podobně, i právě ve vlivech na ten kurz. To všechno se dozvíte na webináři teda příští týden. A já bych vám teda ještě jednou chtěl poděkovat. A ta hlavní myšlenka opravdu, věřím, že se podařila předat
jak se říká, nespekulujte, zajistěte se a tu míru si určete. Nejde o to být nezajištěn nebo být přezajištěn nebo být zajištěn na 100%, ale najít vhodnou míru pro každý obor, pro každý sektor, pro každou konec konců firmu a její životní cyklus s námi v momentě, kdy dnes zajistíte, se k tomu můžeme vrátit za 3, za 6, za 9 měsíců nebo klidně příští týden, to je jedno, a upravit právě proto, že můžete mít flexibilitu, ať už časovou, anebo právě kurzovou, což je třeba ten právě ten pyramidický forward. Já teda děkuju a vidím, že teda hned přejdu tedy k dotazům, už tak ještě jednou v tom panelu, teda v tom Q&A máte klidně napište, co by vás zajímalo k této prezentaci, nebo klidně i vlastně, co byste si přáli, že samozřejmě i tahle ta prezentace byla připravená z nějakých zpětných vazeb vás na ten předchozí seminář, hlavně tedy klientů, musím přiznat, a tak to bych chtěl postupovat i do budoucna. Já tady mám teda první dotaz a ten je hezký, ten je teda ještě spíše k minule. Zdali bude před koncem roku oslabovat koruna? Velice dobrý dotaz z toho pohledu těch prognóz tedy a pojďme se třeba podívat na tenhle ten obrázek. Pojďme se podívat na konec roku 22 a přechod roku 23. Opravdu koruna neoslabovala. Pojďme se podívat na přechod mezi rokem 2001 a 2022. Koruna graduálně neoslabovala. Pojďme se podívat na přechod roku 2020 do roku 2021, po teda jedné z koronavirových vln. A tam teda zůstala na stejno. Jenom k tomuhle typu, to je nějaký lednový efekt na akcích a podobné věci, máme to dost často, slyšeli jsme to, je to v hlavách, ale pojďme si někdy verifikovat tu realitu, pojďme si někdy opravdu podívat, jestli tomu tak opravdu je, jestli tomu tak opravdu bylo a ono tomu tak opravdu bylo. To je na základě nějakých třeba 2-3 let, pak se o tom začaly psát články, další rok to třeba bylo za nulu a podobně, ale tamhle ten efekt, snad jsem teda odpověděl, nevíme. Nevíme, jestli bude oslabovat. Bude oslabovat, řekněme, v momentě, kdy příští týden Česká národní banka sníží víc než jednou, o víc než 0,25. V tom případě bych očekával oslabení koruny, tak jako se to stalo polskému zlotem. Tak. Tak, další dotaz teda si existuje. To je mít jistotu. Jo, tohle asi chápu jako dotaz na dynamický forward, když budu parafrázovat trošičku, tak zdali můžete mít nějakou jistotu, pod který kurz nespadne, pokud prodáváte euro, respektive nad který kurz nepůjde, pokud nakupujete euro, dolar nebo cokoliv, ale zároveň nějakým způsobem vlastně participovat, ono se to taky nazývá, participovat na kurzu. Ano, u nás můžete mít své jisté při prodeji měn nebo své jisté nějaký strop při nákupu měn a zároveň, pokud to půjde v druhém směru, tak vlastně participovat na mít prospěch z toho, že právě v tom druhém směru vlastně to jde. Jmenuje se to dynamický forward, kdo byste chtěl bližší informace, tak zmíním, možná i teda potom zařadím třeba více do toho příštího webináře, teda v tom lednu, ohledně těch strategií, teda znovu, vývojových strategií 2, ale v zásadě jde o to, máme nějaký spot, něco obětujeme, tomu se říká ten ochranný kurz a můžeme participovat směrem nahoru, nebo je to opačně. Máme spotový kurz, něco obětujeme při nákupu těch měn, při tom importu řekněme, a můžeme ale participovat ve směru dolů, ve směru posilování koruny. Takže ano, ano, tak to je. Tak. Žádný další dotaz, teda v tuto chvíli nevidím, tak jenom poslední výzva případně, ať skončíme tak,
Jak jsem zmiňoval, mám ještě nějaký dotaz. Jo, tak ještě máme poslední, ten teda je malinko, ale děkuju za ní samozřejmě. Týká se teda nějakého zajištění v případě přechodu na euro. Takže ano, kdybyste měli zajištění a nedej bože, jsme zítra vstoupili do eurozóny, jakkoliv je to totálně mimo, respektive mimo v tom smyslu, že pokud by se vláda rozhodla politicky, pak by to asi zabilo teda, ale pokud by se vláda rozhodla přijmout euro, tak prvně musíme plnit kritéria nějaké 2 až 3 roky, následně být 2 roky v takzvaném ERM 2, nechci to tady moc jako rozvádět, takže čistě teoreticky byste dneska udělali nějaké 6leté zajištění a vláda dneska vstoupila teda do toho, že teda přijmeme euro, pravdu výhledově, za nějaké ty 4-5 let. Ale řekněme, kdyby to tak bylo, tak potom takovým tím kurzem, který by byl přepočetním v rámci toho ERM2, na ty poslední 2 roky, budete mít vždycky minimálně 2 roky, budete vědět dopředu, jaký ten kurz bude, což je zase výhodné pro ta zajištění, tak on se přetypuje, předělá, přepočítá právě tímto kurzem, který bude fixovaný v tom ERM2 a centrální banka ho bude udržovat. Tak jako třeba, když se podíváte na bulharský lev nebo třeba chorvatskou kunu, která ale už před rokem vstoupila do eurozóny. Jo, takže v tomhle se nemusíte bát, ten kontrakt nezanikne, jenom by tam, ano, možná byl nějaký rozdíl mezi tím zajištěným kurzem a tím přepočetním v rámci toho ERM2. A jinak samozřejmě odkazuji na kdo byl, slyšel, samozřejmě, jak málo pravděpodobné to v tuto chvíli právě z politického hlediska je, tak jak nám to řekl pan Rusnok na posledním semináři vlastně v Praze, kde jsme měli možnost se s ním setkat. Za mě žádný další dotaz teda nedošel, takže já vám všem poděkuju. Odkážu vás na všechny vaše dílery, pokud jste klienti, respektive na vaše obchodníky, pokud klienti nejste. Jak říkám, tadyhle ta take-home message měla být v tom, kdy opravdu buď to budeme počítat, prodělal jsem, vydělal jsem a podobně, anebo se si nastavíme strategii, která vnímá a dokáže nás provést vlastně nějakou tu budoucností, o které nevíme, co v ní přijde. To jsou zase ty, třeba ty konflikty, anebo právě pesimismus versus optimismus, kdy naopak třeba teď čekáte 60% jenom obrat na příští rok oproti minulému nebo předminulému roku a ve skutečnosti potom nakonec bude 80% nebo dokonce 110% toho, co jste čekali. Takže děkuji vám ještě jednou za pozornost a budu se těšit na dalším webináři. A hezké Vánoce ještě jednou. Naschledanou.